Jsme všichni připravení? Jste připravení? My můžeme. My jsme
jsme žáci třetí B, bereme však na sebe podobu zajíce, žirafy či krabice. To je pěkná směsice. Může bejt i rohože, a to všechno proto, že vlastníme na krátko utržené sluchátko. Tak je jedno zvířátko. My jsme žáci třetí B, bereme však na sebe podobu zajíce, žirafy či krabice. To je pěkná směsice. Může být i rohože, a to všechno proto, že vlastníme na krátko utržené sluchátko. Taky jedno zvířátko. My jsme žáci třetí B, bereme však na sebe podobu zajíce, žirafy či krabice. Můžeme.
Thank you.